Na ostatku mám to větší. Pak bych chtěl chodit ke mně, pojď. A to je právě tak to menší, že? Takže já jsem ráno začínal budinkem a večer jsem točil porovku. Já to taky se zásobníkem. Chceš? To se na druhou stranu. Z pekla. To máš na jedné straně? Jo. A to udělá pěnu i bez. Ano. Tohle je lepší. Jenom, že tam jako... Začátku to bylo hrozně slaný, protože jsem do toho napíchal 2 litry slaný vody. Ta srdíčka byla zarostlá normálně ještě kořenem jakoby do kosti, tak tomu se odvrtávalo. Tři dobrý sourozenci tamhle. To je právě. Mám 10 a 12, tak si vemte, co chcete. Ať jde, jste má pro pivo? To je ten první, pak už to není tak slaný. No, než se vypíto. To je vždycky, než se to peče, než se to to... Pojď to tam mezi lidí někde. Ale ty mám zježděný normálně na kole, ale pořídila si to elektricky, vždycky ho nabije a sem tam šlápne a všude si takhle dojedou. Říká, že od ty doby toho tolik nacestovali. By to neodjelo. Mají asi třeba 5letý. Thank you.
Já neumím německý, tak to se naučíš. Hrej, vím, že to je. Že tam je volno. A když půjdeš na základ, tak to takhle přenaučíš, jak ti tam plezí. To určitě, já na to budu myslet. Vrací já. Sejna, trochu. Vypadá, jako kdybych tam byli za půdě. A když se vyhnout nemůže, za červené za červená slza, červená slza, červená slza, červená slza, červená slza. Jak na tom budem, ale... Budeš spíhat, ale uvidíme, jaký bude, víc. Tady bude asi pohyb, tak ještě se... Kdo mněho promění, kdo mněho promění, milá doma, zajdu do hospody, kde cigáni hrají. Ty mě ho promění, ty mě ho promění, ty peníze mají. Ty mě ho promění, ty mě ho promění, ty peníze mají. Až pro mě má milá, až pro mě má milá, do hospody přijde. Hej! Zloží lehorána, muzika nahrála. Všechny pany tancovali, všechny pany tancovali, jen ta moja stála. Všechny pany tancovali, všechny pany tancovali, jen ta A ještě lepší.
Nejlepší, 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 nejlepší je řemeslo. Řeznický, řeznický, nejlepší, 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 nejlepší je řemeslo. Řeznický, ráno stáneš, jdeš do krámu, upíkneš si kus salámu. Nejlepší, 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 nejlepší je řemeslo řeznický. A nejhorší? Nejhorší, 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 nejhorší je řemeslo kantorský. Nejhorší, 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 nejhorší je řemeslo kantorský. Ráno staneš, jdeš do školy, z chytrejch lidí děláš roli. Nejhorší, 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 nejhorší je řemeslo kantorský. Toho moc tak bylo máj, měsíc máj, to bylo v háji zelené. Tam malička, ta je má, ta je má, ta je má, ta malička jako já, jako já. A na krku má drobno, ty, mezi nima dukáty, dukáty má. Na mě! Opíme mě! Opíte mě! Ne, opíme mě! Máte kliku, že o toho můžete být? Nemá! Všichni máme něco! Tak děkuju, že jsme se zase sešli za rok a zdravíčko! Jedna bota, druhá bota a bota. Takhle se říká, že to je bota. O tu chvíli, čo se to říká, to je bota. Potom se netuká. No, úplně stejný. Chlapi, potřebuje mít, který u mě chlastat a hezky holky mít. Ta je krásně namražená. Ledovec, jak se z ní hulí. Ten mi řekl, řetiskuje. Počkej, musím nejmej. Jo, musím nemrdlej, bude to mít rozmazaný. Úplně se to táhne jak met. Tak to je z mražáků vytažený, že to je nejlepší. Ne, myslím, to je syn.